Vychytával si zápas, jak moc to pro tebe bylo těžké nastoupit do branky za takového stavu? No tak bylo to těžké, protože jsem vlastně přišel až po první třetině, už jsem byl jakoby studený, ale borci mě rychle zahřali, takže jsem si pak zvykl na to tempo a byly, ty přeslovky byly nepříjemné, takže jsem se dostal do tempa a pokud jsem si to snažil užít ten zápas a věřil jsem tomu, že to ještě můžeme obrátit, ale ten výsledek jste viděli sami na konci, no, takže škoda. No. Chybělo štěstí a to se mi přiklonilo, oni měli víc. No. Ty sám se vrátil vlastně do Brodu, chytáš tady druhou ligu, jak moc velká je to pro tebe motivace? No tak, motivace je to veliká, jsem rád za každou šanci, kterou tady dostanu a chci jakoby využít, ukázat těm trenérům, že se mě se nevzají jen tak pro nic za nic, takže se snažím takhle no, to vrátit. První zápas letos se chytal na Vajgaru, tam to byl úplně jiný zápas, domácí moc nestříleli, tady zase soupeř zase střílel hodně. V kterém zápase se ti chytalo víc? Tak na Vajgaru to bylo obzvláštější, bych řekl, protože tam moc těch šancí neměli a když měli nějakou tu šanci, tak byla nebezpečná. Pak měli tam trestní střílení, takže tam to bylo nebezpečnější, ale tady jsem byl jakoby furt v zápřahu, takže tady to bylo takový jednodušší, ale neříkám, že ty střely, tam ty jejich obránci, ty z extraligy nebo co tam mají podepsané, prostě ty kluci to mě vystřelili, takže to bylo nepříjemné, ale ve Vajgaru to bylo mě nepříjemné. Tady jsem šel do brány, zastavu třena a to je buď a nebo, jo, takže tam jsem šel i v klidu a na Vajgaru to bylo to, že tam prostě musíme uspět, tam musí být jasný tři body a vždycky to tak dopadá, že jsme to jen tak zakurvali, ale jsme za to rádi. Věříš, že by se třeba tímhle s tím výkonem mohl vybudovat místo brance pro příští zápas? Tak, to musím nechat tohle na trenérovi, jak posoudí, ale byl bych rád, kdybych nastoupil, ale to se rozhodne on sám, takže uvidíme, jak to bude. V čem pro tebe dneska byly Klatovy jako soupeř těžký? Bylo to důrazu do brankoviště nebo právě v těch střelách o týmový šáry? Tak, jak říkám, oni tam mají prostě hráče z extraligy, kteří to hrajou, jsou úplně na jiné úrovni, trénujou dvakrát denně, takže tam je to těžký, tam ty kluci, když hrajou extraligu, jak tam hrajou se zkušenýma hráčema, učej se a pak tady ty zkušenosti, co jim ty hráči dávají, tak to jenom přenášej. Takže jako hrají to jednoduše, oni všechno nahazují do brány, šli jednoduše, tlak do brány, vůbec se s tím nemazali, my jsme třeba mohli taky to jenom nahodit na bránu, ale skončili jsme v rohu a chtěli jsme přihrát a to byl kapku rozdíl si myslím toho, že kdyby tam třeba kluci vystřelili, tak tam ta bránka mohla padnout. Pak je škoda, že už 10 vteřin před koncem druhé třetiny se to nevyrovnalo. Já si myslím, že by se to zlomilo a otočilo, ale tak to bylo. No. Tam to bylo 10 cm a škoda. Třetí Klatovy, silný soupeř, zápas hodně na váškách, asi hodně krutý výsledek. No, tak krutý, je to něco podobného jako s Kolínem. To je určitě manšaft, který dal nejvíc gólů a potvrdil to, že z každé šance, vlastně skoro z každé šance, kterou měl, tak proměnil. Jsme to věděli. A bohužel jsme ty chyby ve obraně udělali, oni taky, ale my jsme je prostě nepotrestali. Je to škoda, no, že stálo to hodně, já si myslím, že to dosahovalo i prvoligový úrovně, ten hokej byl nahoru dolů. Ale říkám, věřili jsme si na ně, škoda možná zlom, že skončila druhá třetina, že kdyby byla ještě pět minut, tak jsme to možná srovnali ještě, ale to je kdyby, no, na to se nehraje, no, je to škoda určitě. Už byl všech tří gólů, mohl bys nějak vlastně popsat třeba, v čem byli stejní? Tlak a důraz do brány, to, co nám vlastně chybělo, možná trošku jsme byli opařený, samozřejmě za stavu 4-1. A rozhodčí nás tam pak ani nepustil do hry pořádně, protože každý dotek hokejkou byl faul a já se k tomu asi nemůžu ani vyjadřovat, protože nevím, možná i tady v té pralesní lize je to na nějaký trest, takže k němu se vyjadřovat nebudu, no, jako říkám, je to škoda, že jsme to ještě v té druhé třetině, říkám, měli jsme bojovat víc takhle a měli jsme tam výpadek prostě, no, tam to rozhodlo, no, že jsme nevyrovnali. Ty sám si tam pak byl po odehrání pokud docela dost ostře sejmut. Jak to viděl z svýho pohledu? Byl to zrovna skoro okolností Láďa Kubeš, který samozřejmě nechtěl, přišel se mi omluvit, ale čemu se směju, nebo čemu nerozumím je, že tři rozhodčí na ledě tenhle zákrok nevidějí a prostě mě trefil, nechtěl asi, ale trefil mě prostě loktem na hlavu nebo ramenem a já jsem měl chvilku zatmění, takže nevím, co se stalo, ale že tam jsou tři rozhodčí a ještě se pak kvůli tomu hazuje venku, tak to mi fakt hlava nebere tohle. Jak moc vám třeba pomohlo to, že po třetím gólu nastoupil do branky Zvolda, stoupla třeba jistota v tom týmu? Tak to byl záměr, tam nešlo o jistotu, Čeněk je výborný golman a Zvolda taky chytal výborně, takže my se na golmany můžeme spolehnout, i Dusa, až se vrátí, tak o tom to nebylo, spíš šlo o ten impuls a to se povedlo, jo, takže to byl záměr trenéra, což bylo dobrý a to se povedlo.
dneska na obou stranách dobrý přesilovky. Čím se to vysvětluje, že to právě tou kvalitou těch obou týmů v útoku? Jo, je vidět, že Klatovy tam mají 10 hráčů pod smlouvou z extraligy a ty kluci jsou šikovní na puku a my je taky docela dost trénujeme, takže dneska se to v tom lámal chleba, ani nevím, jestli padly nějaký góly, nebo kolik bylo při přesilovkách, ale bylo vidět, že se tam hodně motali puk po brankovišti a sehraný byli dobře, no. My jsme z toho mohli vytěžit možná víc, že jsme jich měli, myslím, víc těch přesilovy. Příští zápas v Trutnově, v čem bude ten soupeř pro Brno těžký? Já vůbec nevím, jak je oproti Loňsku na tom Trutnov, ale určitě, nebo vím taky, že tam měli nějakou spolupráci s Pardubicem a měli tam nějaký mladý kluky a ten zápas bude stejný prostě venku, jako byli asi podobní soupeři teďka, my jsme je zvládli a nevidím důvod, proč bychom nemohli zvládnout i tam v Trutnově. Budeme muset, že jsme doma ztratili body, tak aby jsme se udrželi nahoře.